Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Dominik Fák, je tu se mnou Killer. Čus. A teď jsme se rozhodli, jak přímo jsme chtěli vybírat mapu, ale tady Killer říkal, že chce proti sobě, že tak prostě když chce, aby jsem ho zakillil, tak je to jeho minus. Prostě Ty mě? takovou smrt nikdy neměl. Prostě, protože já jsem Já si vybírám. Počkej! Se chci podívat na ty Karel. Co zahrajeme, Capture the Flag? Ne, Jo. ne, nehrám to, značku. Ne, eliminačka Jo. má nic. Toto. Ne. Počkej, hledám moje nejoblíbenější mapu. No, aby jsi tam Ale viděl, že? ale to je malá mapa, chápeš? Uf. Ale není, proto je moje Capture the Flag. Ne. Nech toho. Capture the Flag prostě. Zabiju. Haha. Tak já nebudu dělat flash. Tak jsem se... Flašky? Takže ty budeš kempit a budeš mě zabíjet a takže nebudu mít takže. To jsem ti neměl říkat. Sakra, nechci být to nebo... Já můžu mít jenom 2 věci. No. Tak si beru 9. 9. No, taky. Tak, cože? Co je to? Hej, já jsem byla v lajku. Ale to je tvoje, chápeš? To je také rychle. Co mám dělat, aby to tam nebylo? Já to ani nechápu, jak se to tady hraje. Musíš jít pro moji vlajku, chápeš? Čus. No. Co ty máš takový štěstí, mám si chcípu. Co si? Taky hacker, to se nedá ani bazukou. Ale tam ty by vylítly nohy. Hej, já postoupím. No. Dostanu, můžu se postoupit. Sakra, není za mnou. Za tebou? Aha, bereš mi vlajku. Ty nubo, chcípni. Nohy. Taky headshot. Když jdu nahoru. Jo, jsem šipka pod tím krouže. Kam ty krouže? Všechno na kombatu. Hej, my to furt říkáme na kombatu, že už teď je to je smlouvané. Toto! Nemám náboje, zabil. Už mám. Jak se bere něco jiného? Can't get team. A off for. A musíš to udělat znova. A ještě jednou to zase udělej. Jo. A dělej ještě jednou. Jo. Já to mám jenom 2 zbraně. No. To jsem já. Ne, Oboj? Ne. Aha, počkej. Hej, ne, počkej. Jak si něco jiného. No však já stejně se musíš vyměnit. No tak si už vyber konečně. UMPčko, to si nebereš, já jsem se nejradši vzal, vole. Ty to nebereš. Protože nemůžeme, mám jenom nějaké 2. Tak ať dělej. Pohni. Jak přemýšlím? Tak čekám jenom na tebe. Sakra, on se narodil moje vlajky. Kurva, na vozíku. Tady půjde. Na mě někdo střelil? Jo, já. To ne. Parkour dítě. Teď jenom najít. Já jsem tě někde viděl. Moje vlajka. Tady to není! Ty. Já mám 2 lajky, že? Jednu. Já mám 2. Já jsem poslouchal. Jo, taká dubka. Duba. Kempíš? To ti radši neradím. Kamu ty bys měl taky cheater hack. 3 heady dostal. Jo. Jo. Lol. Ban. Určitě hacker, to je tvůj. No šega. Headshot.
Dostal jsem 250 expů navíc, protože jsem ti dal, že jsem tě zabil na jednu ránu. Šupak si mě neměl. Zahrám pak elimináčku. Třeba. Kde ten píš? Cože, ale taky bán bys mě nejradši měl dostat, vole. Vlajky. Aha, musíme nejdříve odnést, kde se spadne. Kde se? Až teď jsem se narodil. Odnést. Jupi, jsem dobrý. Vytáhnu, vole. Aha. Ty ukončí už to, vyhrál jsem o 2 body. Já jsem nevěděl, až teď jsem zjistil, co se má dělat, no. Domin. Jo, jasně. Jo, já jsem neviděl, že mám tu vlajku odnést, myslím, že si ji mám černou, tam to sedí. Tak ale to je logické, ne? Capture the Flag si hrají na kombatu, ne? Svaní to jde to s tím lítáním. Nejde. Ne, protože ty jsi to udělal špatně. Ty jsi měl střelit po tebe a potom skočit. Aha, A jo, ještě si hraje, ještě vlastně. Nejde to. Koho si vezmu? A musíš 2krát, ale dělejte ho, to je úplně lehké proti tobě. Musíme UMPčko, musíš znova. Aha. Musíš vzít znova to stejné, ne? Já nechci, jestli to... Tohle. Ještě, ale to... Aha, to to je špatně. musím to. Mm. Co to? Hej, já nemůžu chodit. Musíš čekat 3 sekundy ještě. No konečně, vole. To je moc lehké. Ano, To neumím. chci se snažit. Ne, ale už dlouho dotačíme. 7 minut teprve. Ještě 4 minuty budeme hrát, tak co chceš. To nechceš si taky vzít sniper? Ne. Jupi, dík za UMPčko, vole. Když vidíš pravou skill. Já se nechávám zabít, víš? Jo, no tak pojď normálně. Já jenom střílím jak blázen. No tak pojď hrát normálně, ok? Ne. No tak protože no, vidíš. S tou dvojkou ti to nějak jde, ne? Takže to neumíš. Kanobot. Dělej mi, že spadneš. Jsem dobrý. A protože tak nic nejde vidět, nemůžu vidět všechno. Ať jsi postoupil, Už zas? co to dovoluješ, jako, že můžeš postoupit a já ne. Něco letí? Jo, kam mě? Balíček. Stříbrný, mám klíč. Já nemůžu. Já ti můžu zabít. Nemůžu. Jsem dostal. Kupi. No, je to na nic, ale to nevadí. Musíš 2krát ještě jednou. Ty jo, mám novou snípku. Nový kémo. Jsi se mnou, musíš znova. Zas? Už po čtvrté. Po třetí. Aha. Já jsem už hýbal. Kaj si to nové. Kde se? S sniperou umím jenom já. S sniperou umím jenom já. Bez míření. S sniperou umím jenom já. Bez míření. Bez míření neumíš, jak to rozumím jenom To já. umím lehké, to je úplně lehké bez míření. Hlavně jsi teďka mířil. Kde? Tvoje bajky. Kde je moje vlajka? Já chodím jenom ze sniperou. Tam je. To je taky. Jupi, taky jsem postoupil. Jdi pryč. Proč? Z mé vlajky. Moje vlajka! Hacker. Bez míření. Co? Aha. Já to umím jenom já, všem bez míření. Ale tak to já mám taky, no. Vidíš? No. Hej, tak ale to jsme si nedomluvili. Co? Že ti budu killovat moji vlajky? Ale ne, to To jsme by budu napsané. ale
Ale to jsme si další video na 10 minut. To jsme si Je nedomluvili. tam nosený buzík, jo? To jsme si nedomluvili, že jenom sniperů. Buzíky. Co, my jsme se nedomluvili. To mi taky došlo. Au. Jsem se zlomil. Jsem zábil. Já můžu chodit? Ne, jenom se točit. Dělej. Mám 10 bodů. Kolik odhadujete bodů, že budu mít? Dnešní otázka. Ještě. Ty smrtle. 10. Schovaný. Kurva, ty nuba! Ty nuba. Hej, tak... Dělej vyvrátit. Pane, mi se spadne, že fakt zapomněl. Nebo jestli nechám si aspoň mi nebudeš brát. Aha. Ono tady je nová. Aha, já mám tvoji. Jupi, ještě to natočím, protože už to zase začíná přestat fungovat. Ale to jedno. Jo, ale killnul jsem tě. Takže to je konec videa, takže čus. A náskla.